Ciao ragazzi, zdravíme z Itálie 28. října 2023. Jsme na průzkumu první etapy Tour de France ročníku 2024 a nacházíme se v městečku Mercato Saraceno, které je zhruba na 130. kilometru a právě zde jsme na vlastně úpatí čtvrtého kopce Cote de Barboto, což je jeden z nejtěžších kopců na trase první etapy, měří 5,8 km a má sklon 7,6%. Etapa celkově měří 188 km, startuje ve Florencii, končí v Rimini a na své cestě projede mimo jiné i územím státu, ministátečku San Marino. A my jsme tady proto, abychom tohleto stoupání Cote de Barboto okusili na vlastní kůži. Posilnili jsme se tady v místní kavárně, která byla založena v roce 1877 a mimo jiné tady mají na stěně dres kanibala Eddieho Merckxe. Jdeme na to. Vyjeli jsme kopec Cote de Barboto, legendární kopec, na kterém trénoval Marco Pantani. Tady je bar, ve kterém doplňoval bidony vždycky. A peloton odsud bude pokračovat směrem vesničce Perticara, bude se vlnit tady tou krásnou zvlněnou krajinou oblasti Emilia Romagna, aby tamhle vzadu na tom nejvyšším kopci projel skrz ministáteček republika San Marino a skončil tamhle dole, kde je vidět vlastně už pobřeží Jaderského moře a městečko nebo město Rimini, kde je cíl první etapy Tour de France. Jsme v nadmořské výšce zhruba 700 metrů nad mořem. Tamhle za mnou je vesnička Perticara, kudy projede peloton Tour de France, první etapy Tour de France, aby potom pokračoval dále přes republiku San Marino až dolů k moři do Rimini. Ale to, co vám chci nyní ukázat, je po mé levici Monte di Carpegna, což je hora Marca Pantaniho, který tady všude trénoval. Důkazy o tom jsou opravdu na každém rohu. Jsou tady fontány Marca Pantaniho, kde si doplňoval vodu, bary Marca Pantaniho, kde si dával své oblíbené kafe. A proč je to právě hora Marca Pantaniho? Protože mu vždycky říkají: Marco, proč ty netrénuješ v Dolomity, kde jsou pořádné kopce? A on říkal: Il Carpegna mi basta. Carpegna is enough for me. Carpegna stačí na to, abych trénoval, protože opravdu z nadmořské výšky 0 metrů nad mořem nebo od moře stoupá až do nadmořské výšky 1400 metrů nad mořem, 1415 metrů nad mořem. A Markovi to očividně stačilo.